Tyle to je pro Martin. Martin! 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 Samozřejmě, úplně tomu zabránit nejde.
vám spíš přišel poradit, jak se vypořádat se slávou. Já v tom umím chodit. Taky se v tom kolotoči vozím už dobrý 2 měsíce. No já právě mám konexe v médiích, ona se grafíče pro Boštově do třídního časopisu. Takže bych vám mohl domluvit nějaký rozhovor nebo tak. Tak se nestyďte a když tak se za mnou stavte o přestávce a vám poradím. Naschle, hezký večer.